Jenom v klidu seďte a poslouchejte, jak krásnou prefaci jste dnes zaspali. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Vpravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Abychom tě chválili za všechno, co nám dáváš, a především za to, že nás skrze ukřižovaného Ježíše Krista učíš lásce, která nehledá sebe. Neboť jestliže se sami sebe zříkáme a z lásky se vydáváme druhým, podobáme se tobě. A proto ti děkujeme a se všemi nebeskými zástupy hlásáme tvé veliké skutky. Minule jsme si říkali o hněvu, že je to ta nejracionálnější, nejrozumnější neřest, protože má zakotvení v něčem přirozeném. V tom, že vzniká dluh, že někdo nám něco dluží. Závist je v tom lehce odlišná. Nechápejte mě špatně, nejsem žádný fanoušek lakomství, obžerství nebo smilstva. Ale z toho přece jenom aspoň něco máte. Ale závist? Ze závisti nic dobrého nevzchází, nic příjemného nevzchází. To je naopak to nejhloupější možná neřest. A přesto se některých z nás drží. Naštěstí ne všech. Na rozdíl, řekl bych třeba zrovna od toho hněvu a od pýchy, ve kterých nějaké subtilní, jemné formy těchto neřestí pronikají srdce prakticky každého člověka, tak jsou jiné neřesti, jako je třeba závist nebo lakomství, ke kterým někdo má přirozené sklony, a jiný, jako kdyby jich byl zázračně ušetřen. Ale možná i ti, kteří si myslí, že jsou imunní vůči závisti, tak zjistí, že nějaké jemnější formy závisti bude u nich možné diagnostikovat. A že také oni budou potřebovat navrhovanou léčbu. Nejdřív, než se budeme zabývat závistí, tak bychom ji ukotvili v systému, protože závist je specifická forma smutku. A tak jsem vám tam dal takové klasické, tomistické rozlišení smutku. Jaké jsou různé smutky v našem životě? A jen tak bychom si to prosvištili, aby jsme možná získali nadhled nad něčím, co můžeme prožívat. První kategorie je smutek veskrze kladný, dobrý, ten, který nás posouvá dál. A to může být zkroušenost, specifická forma smutku. To je jednoduše špatný pocit nad tím, že nejsme dobří, že děláme špatné skutky. Zkroušenost nad svými hříchy. Papež František velmi často mluví o daru slz. A o daru slz nad vlastními hříchy. Leon Blois, kterého jestli jste nic nečetli, tak radši od něho nic nečtěte, ale některé z jeho děl k mnohým lidem promlouvají a jiným jsou zcela odporné, říká, že jediným pravým důvodem k zármutku je skutečnost, že nejsme svatí. Existuje svatý smutek nad tím, že nejsme takoví, k čemu nás Bůh povolal. Pak existuje druhý kladný projev smutku, a to svatá řevnivost. Tedy to, že vidím, že můj kamarád kněz je mnohem svatější než jsem já, víc pracuje, víc se snaží, víc modlí, více modlí a
já, protože to vidím, tak mě to zarmucuje, chci být jako on, chci být lepší. A tady, tahle svatá forma závisti, ve skutečnosti není závistí, je řevnivostí. My proto nemáme výraz současnější, ale je to zkrátka touha být tak dobrým nebo lepším, než je druhý. Ne učinit ho horším, aby byl tak špatný jako já nebo horší, ale já, abych se zlepšil. Nevadí mi vůbec, že je druhý dobrý, ale je, že já dobrý nejsem. Ale má to svoje meze, protože ne všechny cnosti lze napodobit. Každý je povolán ke specifické věci. A ne každá cnost, kterou má ten druhý heroickou, tak já ji mohu na to napodobit a být stejně dobrý v tom, jako je on. Takže i to má svoje limity. Pak je tu smutek neutrál, neboli neútěcha. O tom jsme mluvili, když jsme se zabývali naukou svatého Ignáce. Tedy je to takové vnitřní počasí duše. Někdy máme jasno, někdy máme zataženo a nemůžeme s tím nic moc dělat. Není to v naší režii, není to způsobeno námi. My pouze se máme hodně zachovat za různého počasí. Je to prostě fakt, je to pocit, není ani hříšný, ani cnostný. Základní formou chování se v neútěše, což je forma smutku, ta neútěcha, to, že nic nám nechutná, to, že všechno je pro nás obtížnější, jak práce, tak modlitba, jakákoliv námaha, nic nás netěší, jsme demotivovaní, tak v tomhletom stavu, lehce letargickém, nemáme povolovat ze svého režimu, nemáme povolovat ze svých modliteb. Modlitba je o to náročnější, ale o to také je záslužnější. U mnohých svatých tato neútěcha trvala celé roky. Jak už u Jana od Kříže, nebo u matky Terezy. Malá poznámka, kterou jsem měl udělat úplně na začátku. Vůbec tady nemluvím a nerad bych, aby se to vztahovalo na klinické formy smutku, na nemoci. Někdo je zkrátka depresivní, chronicky depresivní, někdo má jiné poruchy, tak to jsou věci, které se musí řešit na odborné rovině. To nejsou věci, které by bylo vhodné řešit pouze tím, že je zakategorizujeme a budeme řešit modlitbou nebo vlastní vůlí. Tahle ta kategorizace s těmihle formami smutku vůbec nepočítá, protože se řeší jiným způsobem. A pak tu máme poslední skupinu a je to smutek záporný. Tedy ten, který už je teda, to je ten, který má jednoznačně negativní dopad v našem životě, pokud v něm vládne. Neutěchá, to může nás odradit od duchovního života, nebo to z nás udělat velké svaté. To záleží na nás. Ale tyto formy smutku nám žádným způsobem nepomáhají. Leda tak, že by nás dovedli k odvrácení se od našeho hříšného jednání. První z nich se nazývá zase tomistická terminologie nenasycená žádostivost. Tedy to je ten smutek, který se mi
v srdci zavládne, když nedostanu to, co jsem chtěl. Tedy, když se mi nepovede svést sousedovou manželku, tak se mi v srdci rozhostí smutek. Je to smutek, prostě nepovedlo se mi to, očekával jsem nějaké potěšení, to se nedostavilo a já jsem z toho smutný. Samozřejmě, že se dostavuje také smutek, i když toužím a nedosáhnu věc dobrou. Když toužím po dítěti a dítě nepřichází, to není špatná věc, to je dobrá věc, krásná věc. Ale stejně je to věc, na kterou jsem zamířil svoji vůlí, a když není moje vůle uspokojena, tak to ve mně působí smutek a tento smutek není silou pro dobro v mém životě. Silou pro dobro je, pokud dokážeme říct z celé svého srdce, buď vůle tvá, i když se svět nechová tak, jak by jsme rádi. Druhá forma negativního smutku, nejhlubší ze všech, je zoufalství. Tedy vidím zlo a nevidím z něho žádné východisko. Nevidím světlo na konci tunelu. A je rozdíl mezi pokušením k zoufalství a zoufalstvím jako stavem. Tedy, když se nám to stane, když jsme otřeseni strašlivou událostí v našem životě a najednou nevidíme z toho cestu ven, nevidíme žádný způsob, jak by to mohlo dávat smysl, jak by se to mohlo obrátit v dobré, jak by tahle ta událost, která se mi stala, mohla být slučitelná s dobrým Bohem. To je jedna věc. To je věc přirozená. Ale pokud se v tomhletom pocitu uhnízdím, pokud se stane mojí druhou přirozeností, to už je pravé zoufalství. Ke křesťanství patří ontologický optimismus. Velmi odporné slovo. Ontologický optimismus. To říkám ontologický kvůli tomu, aby bylo jasné, že se nejedná o ten rozjásaný, rozjuchaný optimismus, že každý křesťan má úsměv na tváři 24 hodin v denně a když se náhodou nesměje, tak zjevně kvůli tomu, že to není dobrý křesťan. Můj postoj a postoj morálních teologů klasických je trošku jiný. A skutečně, když se podíváte na velké autory, jako třeba Evelyn Waugh, Flannery O'Connorová, Graham Greene, Jan Čep, Jan Zahradníček, Bernanos, Romano Guardini, to jsou jedni z nejhlubších lidí, kteří kdy sáhli po peru a jedni z nejhlubších, jedni z nejkřesťanštějších, nejsvatějších a jejich spisy, to je samá chmurnost. Ale nad tím, nad tou nedostatečností, nad tím hříchem, ční milost. Ta chmurnost nespůsobuje zoufalství. Protože každý z těchto autorů, který měl přirozené sklony k trudomyslnosti, mnozí z nich chtěli spáchat sebevraždu. Tak tihleti autoři našli záchranu v křesťanské naději a došli k tomu, že věc sice nemusí dopadnout z lidského hlediska dobře, ale ať už dopadne jakkoliv, tak má smysl. A to je podstata toho křesťanského optimismu. To, že každá věc, pokud ji dobře prožijeme, může nalézt smysl u Boha. A než se pustíme do závisti, kvůli které jste přišli,
Tak ještě jedna poznámka. To, co v tomto rozčlenění chybí a co by tam mělo být, mě mrzí, že to tam není, ale nedovolil jsem si to tam přidávat, je vina, pocit viny. A pocit viny je na celé té škále. Pocit viny může být neutrální, může být pozitivní a může být negativní. Stejně jak se praví v 2. Korinťanům. Zármutek podle Boží vůle působí pokání ke spáse a toho není proč litovat. Zármutek po způsobu světa však působí smrt. Tedy je smutek od Boha, který plodí spásu. To je ten pozitivní smutek. To je zkroušenost nad našimi hříchy, to je touha být dobrý, jako je ten druhý člověk dobrý. Je smutek, který působí smrt v tomto světě. To jsou ty negativní formy smutku v čele se zoufalstvím a závistí. A stejně tak je to s výčitkami svědomí. Když jsme udělali něco špatně, něco hodně špatně, něco tak špatně, že to nemůžeme nikdy splatit, nemůžeme to nikdy zaplatit, nemůžeme to napravit, nemůžeme to vymazat. Tak nad tím často cítíme výčitky svědomí, pocit viny. A podle toho pravidla, které nastavil svatý Pavel v 2. listu Korinťanům, 7. kapitola 10. verš, tak jsou výčitky svědomí, které vedou k životu, a jsou výčitky svědomí, které vedou ke smrti. A podle toho určíme, jestli ta výčitka svědomí je od Boha, anebo není od Boha, protože jsou výčitky svědomí, které nejsou od Boha. Pokud přichází stále znova a znova výčitky svědomí o věci, kterou jsme vyznali, kterou jsme litovali, se kterou nemůžeme nic dělat, tak to není zcela zjevně od Boha. Tak je to od ďábla, který nás chce držet při zemi. Nechce, aby jsme žili. Nechce, aby jsme se radovali. Když Bůh posílá výčitku, tak kvůli tomu, aby jsme se obrátili. Aby jsme něco změnili. A pokud nemáme co obrátit, nemáme v čem se změnit. Ta výčitka je jenom kvůli tomu, aby nás týrala a deprimovala, ať už je nad čímkoliv. Tak to je výčitka, to je smutek, který nepřichází od Boha. To smutek, který vede ke smrti, a proto by jsme neměli dávat váhu. My si říkáme, že když cítíme výčitky svědomí, že to je dobrá věc. Ne vždy. Jsou pozitivní, jsou neutrální. Jako když jsem něco provedl, přišlo se na to, ztratil jsem společenský kredit, tak mám z toho výčitky svědomí, ale to není ani dobré, ani špatné. Jako to, že mě toho lituju kvůli tomu, že jsem byl nachytaný, tak to mnoho neznamená pro vině spásy. Jsou výčitky, které vedou ke smrti. Těch je potřeba se zbavovat. A teď už konečně o závisti. Výborně, už po 20 minutách se dostáváme k tématu přednášky. Máte tam zase asi 10 tezí o závisti a prošviháme je poněkud rychleji než minule. První je definice. Závist je smutek nad cizím dobrem a radost cizího zla. Když někdo má dobro, je dobrý, nebo se mu stane dobro a my cítíme smutek, tak je to z největší pravděpodobností závist. Stejně tak, když se druhému přihodí něco špatného nebo jemu dobro, odej mu to a my z toho cítíme radost, je to projev závisti. Škodolibost je jeden z klasických projevů závisti. Jsou různé formy závisti. Jsou i formy závisti, které se převlékají jako zbožnost. Jen si jezdi na Bahamy, sousede, však na každého jednou dojde. Ty budeš jednou hořet v pekle.
To je taky forma závisti. Nebo klasická forma závisti, škodolibosti, která se maskuje jako moudrost. Já jsem vám to říkal, že to všechno skončí špatně. Že to za nic nestojí. Já jsem vám to říkal, je klasická škodolibá věta, která má spojitost se závistí. Co nicméně závist není. Když cítíme smutek nad tím, že druhý svými dary, které má, svými dobry, které má, tak působí újmu druhým. Nebo je využívá ke zlu. Pokud je jedna věc, pokud já budu závidět druhému knězi to, že nevím, je skvělý rétor, že všichni mu visí na ústech, když mluví, tak to je jednoduše závist, to se může stát velmi jednoduše. Ale jedna věc je, když mě bolí, že to, co říká, spíše lidi od Boha odvádí, než že by je k němu vedlo. A to se také stává. Nebo klasicky ta svatá řevnivost, tedy to, že mě velmi mrzí, že nejsem tak dobrý, jako je druhý, ale vede mě k tomu, že se chci stát lepším. To také není závist. Druhá teze. Některé ze sedmera smrtelných hříchů, tedy z těch logismoj, neřestí, nepřátel srdce, nás připodobňují zvířatům, závist, spolu třeba s pýchou, zase satanovi. Ze závisti pokoušel satan první lidi. Nechtěl, aby měli to, co mají. Chtěl, aby to, co mají, neměli. Měl radost ze zla a smutek z dobra. To je bytostně protibožský postoj. Některé neřesti jsou ty, že nás strhují zpátky do zvířecí říše. Jiné jsou pak následováním ďábla, následováním satanských postojů. Člověk je stvořen ze země a z Boha. Je uplácán z hlíny, stejně tak, jak jsou stvořeni zvířata, ale pak je do něho vdechnut duch Boží. A některými svými neřestmi se připodobňujeme zvířatům, jinými pak duchům, zlým duchům. Třetí teze. Závist je hříchem proti lásce bližnímu, ale vede k hříchu a vede k hříchům proti bližnímu, ale v jádru se jedná o problém, který je mezi mnou a Bohem. To je strašně důležité si uvědomit. A konec konců měli jste o tom celé kázání. Někdy v říjnu nebo kdy. Že stejně jako jsme si minule říkali, že vztek, hněv, za ním je pocit, ty mi něco dlužíš, ty jsi mi něco vzal, tak za závistí je velmi podobný pocit. Bůh mi něco dluží. Bůh mi něco vzal. Moje ségra, ať jí co chce, tak prostě furt zůstává štíhlá. A já prostě jenom se nalokám vzduchu a už je to hrůza. Nebo prostě tamhle ten se vůbec nesnažil a všechno mu spadlo do klína, protože to zdědil. Tamhle ten je tokovej a makovej. A tahle ta závist je projevem našeho přesvědčení, že
My k tomu, aby jsme byli šťastní, tak potřebujeme přesně tohleto, aby jsme byli štíhlí, aby jsme byli bohatí, aby jsme byli chytří, aby jsme byli krásní, cokoliv. Já potřebuju to, co má tenhle ten člověk, jinak nemůžu být šťastný, a ty jsi mi to, Bože, nedal. Tak to je trošku problém, ne? Ty mi tvrdíš, že mě máš rád, a přitom mi upíráš tady tu věc, kterou já potřebuju k tomu, abych byl šťastný. A jemu si ji dal, tak jeho máš asi radši. Ve své podstatě je závist, byť se projevuje negativními projevy na té horizontální rovině, tak je problémem vertikálním. Bůh mi něco dluží. A to má velkou potom důsledek v tom, jak se s ní máme vypořádat. Jak se z ní máme léčit. Čtvrtá teze. Dcery závisti jsou žárlivost, našeptávání, donášení, nadsti utrhání, radost z neštěstí druhého, tedy škodolibost, a sklesnost neštěstí vlastním. A v posledním stupni pak nenávist. Pokud v sobě cítíme se puzeni k některé z těchto věcí, pokud podobné pocity cítíme, pokud podobné věci děláme, tak s největší pravděpodobností v jejich kořenu je závist. Je přesvědčení, že jsem nedostal něco, co bych dostat měl. A ten druhý to má. Nenávist, praví pátá teze, je nejhorší dcerou závisti. Existují dva druhy nenávisti. A to nenávist z ošklivosti, abominácio a z nepřátelství, inimicícia. Vy se tady dozvíte věci. Je zajímavý si všimnout, že ta první forma nenávisti, ta nenávist z ošklivosti, není vždycky špatná. My si můžeme zcela správně a po právu ošklivit hřích a nenávidět ho. To je možné. Nepřátelství už nikdy správné není. První se vztahuje k nějakému zlu v člověku, od něhož se odvracíme v souvislosti s tímto vnímaným zlem. Tedy odvracíme se od celého toho člověka, ale to ještě neznamená, že jeho nenávidíme. Druhé se týká člověka přímo. Tíkne přisuzování zla druhému. Raduje se z cizího neštěstí a touží po něm. Cizí štěstí považuje za vlastní neštěstí. Nenávist ošklivosti je možná bez hříchu. Může být i chválihodná. Může být ale i lehce nebo těžce hříšná. Tak to je možné bez hříchu chovat v ošklivosti třeba diktátora, který svádí lid. Ani není pochopitelně hříchem přát mu neúspěch, stejně jako není hříchem nenávidět zlo v a přát neúspěch teroristovi. Chovat však někoho v ošklivosti na základě nepravdivých domněnek anebo nesprávných důvodů je hříšné. Tedy některé věci v nás přirozeně budí odpor, a pokud jsou to věci, které jsou hodné odporu, tak to, že nenávidíme tyto věci, není hříšné, ale nemělo by nás to dovést k tomu, že budeme nenávidět druhou osobu. A závist nás k tomu často svádí. Šestá teze praví, že závist si libuje ve srovnávání. Nechci být dobrý v něčem. Chci být lepší.
Kdykoliv, kdy vidíme, že druhý je v něčem skvělý, v něčem, co máme rádi, a cítíme něco jiného, než nepokrytou radost z toho, že někdo je v tom takhle dobrý, tak v tom je kousek závisti. Když nejsme schopni ocenit, užít si to, že někdo je v něčem dobrý, jenom kvůli tomu, že já tak dobrý nejsem a že nejsem lepší. Závistivý těžko snáší poctu a vyznamenání druhého člověka. Spatřuje v tom snížení sám sebe. Tak, sedmá teze. Závistivost nás činí neschopnými posuzovat charaktery. A to proto, že závistivost nesprávným směrem vychyluje náš úsudek o druhých lidech. To znamená, že když někomu závidím, tak mám mnohem větší tendenci mu připisovat špatné vlastnosti, vidět špatné věci, které dělá, a když už nejsem schopen najít nějakou špatnou vlastnost na něm, tak aspoň zpochybním jeho úmysly. Aspoň řeknu, že to dělá ze špatného důvodu ty dobré věci. Všechno si najdu, jenom abych nemusel uznat, že ten druhý je zkrátka pašák. Do srdce druhých nevidím. Téměř každé jednání může vycházet z dobrých anebo i ze zlých úmyslů. Závistivec vidí úmysly zlé a klame se. A proto nesuďme, aby jsme nebyli souzeni. Nejsme schopni téměř nikdy jasně odhadnout, nakolik je náš úsudek ovlivněn nepřiznanou závistí, která působí v pozadí. Proto lépe nesoudit vůbec, anebo hledat raději ten výklad, který je vůči druhému příbuznější. V 9 z 10 případů se v důsledku závisti budu mýlit v úsudku a charakteru druhého. Vzhledem k rozšířenosti a nereflektovanosti, tedy že si závistivý člověk vůbec neuvědomuje, že je závistivý a že jeho úsudky vyvěrají z jeho závisti, tak je nanejvýš moudré nebrat vážně 99% všeho zlého, co o druhých slyšíme. Když se k nám dostane špatná informace o druhém člověku, tak je téměř jisté, že vznikla, že se rozšiřuje a že se posiluje ta informace na základě uvědomělé nebo neuvědomělé závisti. A z takového stromu není dobré čerpat informace. Co se asi šířilo o Kristu, který byl dokonalý člověk? Stejně. Žrout, pijan vína, heretik, přítel celníků a nevěstek, pochybná pověst. Všechno možné se dá vytknout člověku, i kdyby byl ze zlata. Pokud to vytknout chci. Pokud mě k tomu moje závist pudí, anebo mě alespoň pudí k tomu, abych tyto věci šířil dál, když už jsem je slyšel. Závistivec si všechno interpretuje špatně. Někdo je pracovitý, tak je to kvůli tomu, že se předvádí, anebo kvůli tomu, že je lakomec a chce co nejvíc peněz. Nebo u nás ve zbožných kruzích je to stále pracuje, aby se vyhýbal modlitbě. Někdo se zase hodně modlí. A tak zcela zjevně je to člověk, který se bojí práce, který utíká od povinností a pouze posiluje svoji lenost. Protože nemůžeme vidět plody
jeho modliteb. Závist se těžko vykořenuje. Pokouší i duchovně pokročilé. Vyskytuje se, stejně jako všechny ostatní neřesti, mezi duchovními osobami, mezi klérem v klášterech. Je typická u kněží, například vůči známějším, slavným kněžím. Všimněte si, jak občas jako mluví o spolubratřích kněžích, kteří jsou známější. Kodet, Kufa, Halík, Vácha. Jak když jejich jméno zmíní, jak mnohdy jim nemůžou přijít na jméno. To je možná jen z části kvůli tomu, že jsou to třeba reprezentanti proudu, se kterým úplně nesouzní. To je možná z větší části kvůli tomu, že jim závidí jejich věhlas a jejich uznání. Buďme tedy opatrní v tom, když někdo mluví o někom špatně. Velmi často je to způsobeno závistí. Osmička taková metodologická, taková sociální sonda. Závist je na politickém spektru typická pro levici. Omlouvám se za tuhle poznámku. Nemyslete si pravice, tak i v tom nevychází dobře, proto je typická lakota, hamižnost. Komunismus povýšil závist na cnost. To, že nesnáším toho buržouze, to je jedna z deviz mého charakteru. To se má, to je správně. Je tady všeobecně rozšířená nevraživost, nesnášenlivost vůči bohatým a úspěšným lidem. Speciálně samozřejmě v České republice, protože začínali jsme všichni víceméně na stejné čáře před 30 lety a najednou někdo je miliardář a já musím spořit i na myčku. Takže je to málo co je tak pochopitelné. Jednoho psychologa svýho, teďkomu, kterýho strašně rád poslouchám, tak on vyprávěl, je to Američan, vyprávěl vtip o pekle. A říká, tak Američan se dostane do pekla a tam ho ten ďábel provází a tam najde ten kotel pořádnej a plnej lidí, kteří se snaží dostat ven, ale vždycky, když lezou ven, tak ty ďáblíci s těma vidlema je tam schodí zpátky do kotle a ďábel říká, tak tady to jsou Britové nešťastní, ti z Britů, kteří se dostali do pekla, do tady toho kotle a jdou dál a vidí další kotel ještě větší, tak úplně stejný výjev, tak tam jsou Francouzi samozřejmě. A o kousek dál, trošku stranou, je další kotel. No a tam nejsou žádní jáblové u toho. No a tak se zajímá ten nový obyvatel pekla, čím to, že tam nejsou žádní jáblové. A pekelník mu samozřejmě říká, no tam jsou Husové. A ti vždycky, když se vidí, že se někdo škrábe ven, tak ho tam stáhnou sami. Tam není to není potřeba hlídat. Typicky jako projev závisti. A to, že nějaký Američan vypráví o Rusech tohleto, to, a my leco z té nátury máme také, to je trošku signifikantní. Jaké pocity v nás budí ten fakt, že 8 nejbohatších lidí na světě má ten samý majetek, co polovina nejchudších lidí na světě. Polovina obyvatel. Přes 3 miliardy. Stejně jako 8 lidí nejbohatších. Kolik z toho pocitu neférovosti je způsobeno skutečně
skutečně naším touhou po spravedlnosti a kolik je způsobenou naší závistí. Celkově vzato ty rozevírající nůžky, o kterých se často vypráví. Mě vůbec, nebo málo mě zajímá to, jak moc jsou lidé bohatí. Na čem mi záleží je, jestli ti lidé, kteří jsou chudí, jestli se jim daří lépe a lépe. Jak žijí ti lidé, kteří jsou chudí? To, jestli je někdo milionkrát bohatší než ten nejchudší člověk, anebo jenom tisíckrát bohatší než nejchudší člověk, jako třeba za komunismu, nebo desetkrát bohatší než nejchudší člověk, to je mi docela jedno. Hlavně, aby se těm chudým, těm nejchudším, dařilo co nejlépe. A možná, že se jim daří nejlépe v tom systému, který máme teď. Kapitalismus. Protože ten vytahuje nejvíc lidí z chudoby. A ty statistiky jsou docela jasné. Ale ta nesnášenlivost vůči těm, kteří vyhráli v tom systému, kteří jsou naprostá většina z těch 8 lidí, to získali svojí pracovitostí a svým géniem. Jsou tam lidi, kteří taky vykořisťují druhé, o tom žádná, ale ne všichni. Ale naše tendence, naše závistivá tendence je ta usuzovat, že když je někdo takhle bohatý, tak jednoznačně to musel získat svými levárnami a vykořisťováním druhých. Často se to děje. Ne vždycky. A naše tendence usuzovat tak u každém je projevem naší závisti. Ne projevem nějaké cnosti. A levice přirozeně má tendenci takhle zkratkovitě uvažovat stále. Nebojte, pravice dostane na bančenu taky. Devítka. Závidět se dá téměř vše. Je obrovské cokoliv. Prostě neuvěřitelné věci se dají závidět. Zcela přirozeně, že to zdraví, krása, majetek, postavení v práci a tak. To je srozumitelné. To všichni chápeme. Ale dají se závidět velmi subtilní věci. Přirozeně, že staří mohou mladým závidět jejich mládí, jejich elán. Mladí zase starým závidí jejich důchod. Zvláště zajímavá mi přijde závist duchovních věcí. To, že závidíme druhému jeho milosti, jeho zkušenost s Bohem, jeho svatost. Svatost budí obrovskou závist. Mnozí svatí, já nevím, svatý Jan od Kříže, svatá Bernadeta, jejich hlavní kříž v životě bylo nepřátelství lidí, ve kterých jejich svatost vzbuzovala závist. Protože když někdo jde za Bohem tak radikálně, že jej to proměňuje, že to na něm vidíte, tak máte jenom dvě možnosti. Buď si říct, tady působí Bůh a jít za tím člověkem a říct, uč mě. A nebo si říct, to je šarlatán. A je mnohem jednodušší pro žávistivého člověka a najde tisíc důvodů pro to, že je to šarlatán, že je to hlupák, že se přetvařuje. Závidět se dá vše. Pro bohatého je možné závidět výsady chudých. Nemusí to být nějaká parodie nějakého krále, který závidí těm chudákům bezstarostnost a těžkost té vlády.
to, že ji nemusí nést. Ale skutečně bohatství i chudoba přináší svoje, ale lze závět privilegia, které přináleží nějakému stavu. Jsou ženy, které závidí to, mužům to, že se třeba mohou stát kněžími, protože by to taky rádi. Jsou kněží, kteří závidí přirozeně laikům, že mohou mít děti a potom ještě závidí řeholníkům, že mají čas na modlitbu. Všechno se dá závidět. Velmi krásná povídka od Archera se jmenuje Grass is always greener. Američani mají přísloví, já nevím, jestli to máme u nás, že tráva je vždycky zelenější za plotem u souseda. Že nám vždycky připadá zelenější. A to je povídka o začíná to bezďákem, který sedí před velkým mrakodrapem v americkém městě. A bezďák si říká, jak bych já rád byl jako ten pikolík u toho vchodu, který sice teda taky musí být teda tady na mrazu jako já, no ale aspoň má pořádný oblečení a má práci a pak přijde domů a tam má určitě ženu a tam mu uvaří kafe. A tak stránku se popisuje tyhle jeho pocity. A pak další stránka se popisuje ty pocity toho pikolíka, který se kouká dovnitř do toho hotelu a kouká se na tu recepční a říká si, tato má tak skvělý, že sedí tam pěkně v suchu a v teple. A takhle to jde dál a dál očekávaně, až za víceprezidentem té společnosti, který sedí v předposledním patře, který kouká na toho prezidenta a říká si, to by bylo skvělý teda mít teda o jachtu víc, jo, a tak. A tak to přichází samozřejmě na toho ředitele, který právě dostal nějakou velmi špatnou zprávu a odchází z práce, jde kolem bezďáka, jde domů, jde spáchat sebevraždu. A říká si, to by bylo skvělý být na ten bezďák. Cokoliv se dá závidět. A nedává to žádný smysl, protože nám to akorát otravuje duši a nic nám to nepřináší. A desítka. Závist je nejlepší spojenec sebelítosti. Závist a sebelítost si tykají, ty si skvěle rozumí. Jedna živí druhou. A sebelítost podobně jako závist. Je něco, co mi strašně dlouho vrtalo hlavou, proč je to takový problém, co z toho vlastně člověk má z té sebelítosti. A stejně jako z toho, co člověk má z závisti. Ale přece jenom jedna subtilní věc, kterou máme, hloupá, ale přece jenom jednu věc z toho můžeme vytěžit. To, když litujeme sami sebe, když se ponoříme do toho, že prostě já mám tohleto, tenhle ten problém a nikdo jiný mi nerozumí a nechápu mě a vůbec mě nedokážu politovat, tak pocit jakéhosi antického hrdinství, pocit toho, že se mi děje nějaké hrozivé bezpráví a já jsem tím výjimečný tím, že takto trpím. A čím víc budu trpět, čím větší to bezpráví bude, nebo čím víc ho budu vnímat, tím budu výjimečnější a úžasnější. Lze si glorifikovat, lze fetišizovat utrpení. A v okamžiku, když už nám v tom životě skoro nic nezbývá, tak to je způsob, to je něco, k čemu se můžeme uchýlit, to je něco, čemu můžeme chytit. A způsob, jak se dostat ze závisti, si budeme tři jednoduché věci, nebojte, budu to krátit teďkom,
je, může být i ten, jak je moje oblíbená metoda vyvádění lidí ze sebelítosti. Je to metoda, kterou jsem se naučil od jedné herečky, protože oni, jak mají ty herci často rozvinutější emoce, silnější emoce, tak je dokáže i pohltit ta jejich sebelítost, jak jsou vydáni v šanc tomu publiku, tak ta jejich sebelítost je strašlivá. A ona právě říkala, já to dělám tak, že když pocítím sebelítost, tak jí dám plný průchod a ještě jí zdvojnásobím nebo strojnásobím a sehraju si to. A prostě řeknu to nahlas. Já jsem taková strašná chudinka, že tady ta kamarádka se dneska na mě ani pěkně nepodívala. A všechno to, co cítím, že mi bylo ukřivděno, jak mi bylo ukřivděno, tak to vyslovím. A v tu chvíli mi dojde, že nejsem žádný antický hrdina, že mnohem víc se podobám ufňukaný puberťačce. Protože na sebelítosti a závisti je něco esenciálně dětského, nedospělého a uvědomit si to znamená odhalit to v její zranitelnosti. Nic nesnese ďábel tak málo jako posměch. Stejně tak, tahle je ta sebelítost a závist. V okamžiku, kdy si uvědomíme, jak je dětinská a do jisté míry hloupá, tak se velmi těžko drží v našem srdci nadále. Když ji nemůžeme považovat za něco důstojného a vznešeného, do jisté míry krásného, sladkobolného, tak mnohem snáze odchází z našeho srdce. Léky proti závisti. Minule jste měli jeden, teď máte tři, protože závist je trochu diferencovanější. Jednoduše nerozhlížet se po druhých. Neporovnávat se s druhými. Antonine, starej se sám o sebe, říkali jsme, když jsme mluvili o svatém Antonínovi Velikém. Svatý Augustin říká, jen Boha chci poznat a svou duši. Bůh mi dal úplně všechno, co potřebuji k naplnění mého úkolu na této zemi. Tečka. Všechno, co potřebuji k tomu, abych udělal to, co mám, mám k dispozici. Hotovo. Bůh po mně nechce víc, než mohu vyprodukovat. Můžeme závidět, pokud druhý má jiné vlohy, jiné dary, větší dary objektivně, tak kvůli tomu, že jeho úkol je jiný. Že bude taky jinak poměřován potom. Nezávidět druhým ani ty úkoly, které dostali od Pána Boha, ani prostředky. Koukat se sám na sebe, na svůj úkol a na své prostředky. Ty se snažit využít. Divadelníci by řekli, není malých rolí. Nevím, jestli to je pravda na divadle. Jestli tím jako neomlouvají akorát to, že někomu nechtějí dát nějakou roli, kterou by nezvládl. Ale určitě je to pravda v životě, ve světě. Není malých rolí. Já jsem si to, zrovna dneska jsem si to uvědomil nově, protože farářské řemeslo vyžaduje to, že dost často se dostáváme do kontaktu s funebráky. A to vám řeknu, to je zajímavá sorta lidí. Jsou zajímaví lidi, podivuhodní lidi. Velmi často. A zvlášť vynikají hrobníci. Hrobníci to jsou charaktery teda. Velmi zvláštní charaktery. Tak často jako takový divně odění, divně se chovající člověk neví, jestli je nějaký psychicky nemocný nebo není psychicky nemocný. Nechci, samozřejmě generalizuji hrubě, ale velmi často hrobníci jsou podivné živly. O to víc překvapen jsem byl, když jsem dorazil sem do Poličky, tady máme pana hrobníka, pana Pražana,
Vždycky, když ho potkám na pohřbu, skvěle uděn, se skvělým vystupováním. A ty hroby, které kopá, nádhera. Čisté, krásné, všechno připravené, skvěle, jak potom posouvá pozůstalé tam, kde mají být. Paráda. I hrobníka lze dělat skvěle. Já bych jednou rád byl tak dobrý kněz, jako on je hrobník. Každému z nás byl svěřen nějaký úkol a naším úkolem je snažit se ten úkol dělat co nejlépe. Podle svých darů, které nám byly dány. A vůbec nám v tom nepomůže, když se rozhlížíme kolem na to, jaké mají dary ostatní. Druhý lék na závist, vděčnost. A já si uvědomuji, že jsem jako strejda Eman. Strejda Eman je strejda, který před 20 lety objevil mast, která se jmenuje Sněženka. Mentolová mast, kterou se rozhodl doporučovat úplně na všechno. Ten s tím léčil všechno. Na všechno se hodila Sněženka. Cokoliv člověka bolelo, on si tím čistil zuby. Sněženku. Na všechno doporučoval Sněženku. Stejně tak já téměř na všechno doporučuji vděčnost. A věřím, že v tomhle to mám pravdu. On taky věřil, že v tom má pravdu. Ale z nevděčnosti, z nedostatku vděčnosti vyvírá strašně mnoho špatného. A zrovna ta závist. Protože člověk nemůže, jak jsme si říkali, je potřeba to řešit na té rovině, kde je ten problém. A to je problém v první řadě mezi mnou a Bohem. Bože, ty jsi mi nedal to, co já potřebuji. A já nezvládnu jedním dechem mu říkat, Bože, ty jsi skvělej, protože dneska se mi stalo tohleto a mohlo to dopadnout velmi špatně a dopadlo to dobře. Díky ti za to. A jedním dechem mu říkat, ty mi něco dlužíš. Člověk nezvládne cítit závist a vděčnost v jednu chvíli. A proto je tak důležité kultivovat svoji schopnost být vděčný. A třetí, chválit a slavit, kdykoliv pocítím závist. Já zrovna zcela konkrétně to vidím, vždycky, když slyším nějakého kněze, naštěstí se to nestává často, protože teď slyším málo kněží, jako jak dokáže nějakou, nemusí to být ani kněz, nějakou věc brilantně zachytit. Že má kázání, který je mnohem kratší než to moje, mnohem vtipnější a chytřejší, mnohem hlubší, a lidi odejdou a zapamatujou si to a vědí, co mají dělat a cítí se být povzbuzeni. A já jsem nikdy nic takového se mi nepovedlo. A tak člověk to jako převaluje v sobě. A přirozená tendence je cítit vůči druhému nevraživost. To, co ale můžeme udělat, je jít za tím druhým a říct mu, ty brďo, parádně se ti to povedlo. Já ti řeknu, já ti skoro závidím. Jo? Skoro. Umět jít za druhým a prostě moje dítě teda v té hře divadelní dostalo teda tu roli, kterou dostalo, celé dvě slova řeklo a tam dítě toho souseda to dostalo tu hlavní roli a bylo v tom dobrý a jít za těma rodičima a říct máte šikovnýho kluka. A skoro ti závidím, no nevím. Já, že jste to vydrželi tak dlouho, tak vám řeknu. Já znám jenom dva vtipy, jo? A tak to je ten druhý vtip, který znám. Proč je člověk, který má 10 dětí, mnohem bohatší než ten, který má 10 milionů? To je ten, který má 10 dětí, ví, že už má dost. Takže...
Tak, čím toto snad končíme? Omlouvám se za délku. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Pohodlí.